Hello my friends, a vidíte u další části naší krásné série za hry Spelunky. Pokud tohle série nesledujete nějak pravidelně, nebo jste úplně zapomněli, co děláme, tak vás dovedu do obrazu. Snažíme se odemknout robota tím, že se dostaneme tedy do mateřské lodi a tam jako vždycky rozbijeme jakousi, no ne úplně truhlu, prostě nějaký kokon, kde se nachází, no a dneska si vezmeme neznámého objevitele tajných jeskyň, protože myslím, že už jsme ho dlouho nepoužívali, nejsem si tím úplně jistý. Ale to nevadí, opět teda použijeme ztratku do ledových jeskyň, jakož potom je to možná jednodušší, neříkám, že to je jednodušší, říkám, že možná jednodušší, jakož dáme ty itemy, které by nám určitě hodně pomohly v průběhu této natáčecí série, ale to nevadí, protože já věřím tomu, že stejně umřu, tak jako taky, kdybych ty item měl. Ty prosím tě zhyň v horoucích peklech, děkuji ti velice mnohokrát. Pedna by mohla obsahovat něco krásného, jako třeba, OK, tohle je moc krásné. Teď to hlavně nepokazit, jelikož máme 16 bomb a to je úplně absolutně parádní, na to, že jsme prakticky minutu ve videu. A tady máme ještě potenciál získat ještě něco, nevím teda co v tady té bedně bude. A jak se k tomu tak nějak dostat, jo dobře, tohle bude v pohodě, stačí nám tady použít vždycky lano. Což tam taky umožňuje dostat více peněz, které jsou nejspíš ani jestli nepotřebné, ale kdo ví, třeba přece jenom nepotřebné nebudou. OK, hezky v klidu. Dobře, v klidu to vyšlo. Více bomb ještě. Mob není nikdy dost. To je takové moto tady té série a celé tady té hry. Čím máte více bomb, tě jste v další pozici. Spanky je pro ně moc riskantní, abych ho si ho sebral. Mně ty 4 životy budou stačit, protože stejně mateřské lidi, co tam je, tak to vás většinou zabije na jeden zásah, takže je úplně jedno, jestli máte 20 000 životů nebo jeden. Ovšem tohle se mi teda nelíbí, protože já nevím, kde je exit a vedem k tomu, že to vypadá, že je přímo tamtím směrem, tak se mi to přestává líbit ještě více teda. Protože tady je to hodně, hodně nebezpečné. Kde je ten exit? Možná, že tam je přímo pod náma. OK, kosmická lodi, prosím tě. Prosím tě, nech toho. Tak aspoň stočíme tohle toho Yetiho. Kdybych sem podařil třeba to UFO přimotit, aby rozbilo tady tu podlahu pod tím Yetim, bylo by to úplně nejideálnější, to jsem zrovna nemyslel teda. Tak, to jsem myslel přesně, ale bože, Spanky umřel. OK, hlavně ať já neumřu. Tak teď pojďme tady tudy. Ano, tady je exit. Ne, Spanky neumřel, aha, já myslím, že umřel, no teď už umřel, ale to je jedno. Každopádně, první level splněný. A máme docela dobré věci. Máme dost bomb, máme celkem dost peněz, ale ty jsou nejméně podstatné. A lana, no tak lana jsou jediný problém, no ale třeba získáme něco lepšího než lano. Třeba climbing gloves, nevím, že bude jetpack, ale to byl opravdu hodně velký zázrak. OK, tohoto je ale hodně špatné. Zatím teda nejsem úplně nejhorší pozici, jelikož stále ještě žijeme, ale žijeme ve velice špatné pozici. Dobře, tohle bylo velice akční. Ale já to dokázal, protože jsem určitě velký profesionál. Kde je ten exit? Přímo pod náma, takže já bych šel tady tudy, protože to je nějaký nejbezpečnější. A prostě se asi na nic neohlížel a šel rovnou dál. Nebudeme se nic ohlížet, nebudeme se sebrat nějaké úžasné itemy, prostě se budeme snažit dostat se do kosmické lodi. Tam je to, co nás zajímá. Dobře, epický superhot, který tak polechtal toho mamuta, dobře, toho to bude hodně za. Víš co? UFO, já na tebe kašlu, prostě. To jsem možná neměl dělat, protože mě možná zmrazí ten mamut, dobře, tak ne. Tudy, Spanky někde napravo. Nemůže někde je docela obecný pojem. A začal do jeskyních. Už můžu jít úplně kdekoliv, dobře, tak teď konci mě teda pěkně vyděsil. UFO. Pěkně vyděsil UFO, to možná není úplně nejsprávněji gramaticky, ale koho tady zajímá gramatika, že jo, v této sérii. To se nás zajímá jenom to, jak mi to vůbec nejde. Výborně, slepá ulička. To jsem si přesně přál. A tebe jsem si taky přál. O, ne, běž dolů. Tak, správně. Opravdu? Vážně? Jak jsem se to měl asi podle vás vyhnout? Tohleto by mohl být úplně ideální, protože tady máme šanci získat jetpack. Jenomže, aby jsme ho získali, musíme udělat nějaké zázračné věci. A jak mě znáte, tak zázračné věci a já nejde dohromady, teda aspoň nevětšinou. Toto taky není úplně hezčí teda, abych řekl pravdu. Já bych řekl, že kdybych skočil sem také dolů, tak by mě to nemělo zabít. Dobrý, výborně. Tamhle je ta šance získat jetpack, jenomže ta šance získat jetpack je velice, velice náročná. Ty prosím tě zhyň. Tak. A já přeskočím teda sem. Ale no tak vážně.
Nevím, jak tohoto vyřešíme. Já nevím, jak to vyřešíme. Ale tady je ten problém. Tahle ta věc. Ano, přesně tady. Ano, přesně také. A to, takže, že bychom nezískali. Musel jsem to aspoň zkusit. Ale myslím, že na tohleto ještě můj skill není dostatečně vyvinutý a asi se na to pomusí ještě roku počkat, že budu moct získávat jetpack od té mimozemské bytosti, která vůbec nemusím představovat. Oh, ok, to jsem si šel do trampolíny. Tak teď jsem udělal velký super jump, který jsem nějak neočekal, že by mohl vít. Bachamina. To bylo taky hodně strašidelné. Bacha více mi, teď jenom proběhnu, tady by mi to mělo něco udělat, ano, ani to nenašel toho prodavače, což je úplně to nejdůležitější. Ve dvou vázách byly dva pavouci. Jaké jsou pravděpodobnosti toho, že se zostane? Je spíše velice malé. Dobře, tohoto se mi podařilo, ale ty umři. Tak, správně. Já se na to nemám, ani zdaleka na to nemám, takže můžu rovnou jít dál. Ale víte, co tady je ještě pár peněz, které si vezmu. Furt na to ani zdaleka nemám. Chybí mi dvě pitomí stovky. Možná se kvůli mě zabiju, protože tohle je velice diskantní pasáž. Ale nevadí. Dobrý, nezabil jsem se kvůli ním a tady máme Spike Shoes, které nám můžou pomoci ne teda v samotné kosmické lodi, ale v lokacích přední. A jdeme tady dál. Level 2. Jo, level 2. Teprve. Jenomže když umřu prostě 50krát, tak se tak nějak očekává, že budu postavit velice pomalu. Tak co je tady? Taky Spike Shoes, velká výhoda jich je, že můžeme teď chodit po ledě, aniž by se klouzali. Já se obávám, že tady to našli teda toho prodavače, doufám teda, že ne. Tady to není proč, to je lupič, ale vypadá, že to nenašel, což je velice dobře pro mě. Tána se nám možná budou hodit, nevím teda, jestli se nám budou hodit, ale vždycky lepší je mít, než je nemít, že jo? To se prakticky proti skoro ovšem. Ty zemi z povrchu zemského, ty taky, protože máme Spike Shoes, což můžeme konečně zabít. Což je velice, velice dobré, ale tady, že není exit, to není dobré, teda bych řekl absolutně upřímnou a naprosto jasnou pravdu. Tady musím použít jedno lano, jak říkám, vždycky lepší je mít, než je nemít, protože tady musím použít dokonce druhé lano a najednou naše dvě lana ze tří už jsou absolutně vypařená, dobře, tohle bylo taky hodně strašidelné. Tudy, ano, tamhle je exit, takže teď už prostě to jenom proběhnu. Můžeme si protože tady to zlato, protože tady v tom nevidím žádný risk. A vezmu si s sebou šutr, protože šutr se taky může někde hodit a vzhůru dále do levelu číslo 3, který už je velice blízko našemu vytouženému levelu číslo 4. A poprvé teda v této epizodě půjdeme teda do kosmické lodi, ale to je ještě ve hvězdách, jestli se tam vůbec dostaneme. Tady to uděláme takhle, abych neprobudil tu minu, protože to by mohlo znamenat velice špatné věci pro mě. Dobře, už jsem si myslel, že tam neskočím, naštěstí jsem tam skočil. A to jsem to velice dobře. Tohle to taky. I když to přece jenom bylo docela strašidelné. Ne úplně, ale docela dost. Spanky, víš co? Já se bojím, že tam jen by našla toho prodavače, takže tě radši brát nebudu. Ale tam není konec. Okej, tohle bude hodně akční. Vážně? Kde je ten konec? Tomu bude asi na druhé straně přímo, že jo? Tam někde by měl být. Nikde. Ale no tak vážně. Tady někde dole? Ne? Tady? Takže tady už je konec, tady je. Už jsem myslel, že mě to zabije, ale naštěstí jsem byl přesně v dobré pozici. Kolik mám 21 tisíc, aspoň nějaké moby by se hodili, ale nebudu nalhávat, nějaké by se hodili, počkej, kolik stojí Mystery Box? 15 200. Víte co? Zkusíme to. Za pokusit se nedáme, prostě se vezmeme tady Mystery Box a uvidíme, co se v ní nachází teda. Možná něco pěkného. Nachází se v ní? Webgun, dobře, takhle to možná to nemůžu, co tam mohlo být, ale aspoň něco, máme aspoň nějakou, nemůžu říct zbraň, protože to se jako zbraň ani brát nedá, to se dá brát jako absolutní odpad. Jenomže tady máme přímo tu kosmickou loď, jenomže my musíme samozřejmě dolů. A dolů se dostaneme někudy, nevím teda kudy, ale někudy určitě. Dobrý, UFO se zachytilo. Tady to zabijeme. Jak už je to bezpečnější. Nejsem pokusil ho zachytit. A teď to uděláme jak? Takhle, ano. Zadili jsme náš webgun, což je bohužel smůla, ale tady je mnohem více větších a lepších věcí. Jako třeba tahle ta bedna, která může skrývat brokovnici. Nebo více bomb. A taky neříkám, že to spadlo dolů. Ono to spadlo dolů. Prostě ta hra mě nemá ráda. Já to jinak popsat nemůžu, to už nějak není normální. Také není normální to, že tady prostě se nemůžu nějakým způsobem dostat do exitu, teda ne do exitu. Do exitu bych se možná dostal, ale do té kosmické lodi, která je kde sakra až
štámle. A nevím, jestli skočím teďko, ale... Ne. Tady exit. Ale taky je tady absolutní... Dobře. Žiju. Nevím, jak je to možný, ale žiju. Máme jedno lano. Už máme žádné lano. Já doufám teda, že to jedno lano bude stačit, protože ano. Tohle bylo taky hodně strašidelné. Pane bože, nejde se dostat někde horem? OK, UFO. Druhý problém. Více UF, ještě větší problém. Ne, já nepotřebuji UFO, já se tam prostě zabiju sám. Vypadá, že dneska to bude těžší než minule, protože hra nám mrská do cesty větší hovadiny než kdykoliv předtím. Co se tamhle slalo, sakra? Nevím, mám se menší tušení. Prostě zkusíme takový speedrun tady proběhnout, když tady to určitě nebude. Jakož existuje samozřejmě se jdem dolů, jako vždycky. Všem, kde to je? To už je otázka jiná. Tady přímo, takže výborně. A prostě pryč. Nebudu se na nic ohlížet, prostě se tam dostanu co nejrychleji. Pokud budu moct sebrat nějaký item, tak bych byl šťastný, ale primární cíl je dostat se do té lodě, tam proběhne nějaký epický supermanévr, kterým odemknu toho robota, no a poté se můžeme konečně dostávat do pekla a pokusit se dohrát hru tou pravou cestou. Protože teď jsem malem aktivoval tu minu, ale jenom málem. Vyhnul jsem se jí a tady to oštu běží. Level 3-3, no prosím, tak to najednou jde jako na běžícím páse, proč jsem to taky nedělal pořád? Možná protože je větší riziko, že umřu, ale to nevadí, protože je to větší zábava, ne? Ne? Dobře, tak ne, no nevadí. Snažím se, aspoň se snažím udělat nějakou úžasnou super zábavu. Tohle to mám bylo, no dobře, dobře. Dobře, tak tohle to, ano, tohle to je risk toho, že prostě probíhám ty levely co nejrychleji. Obchod, jenže tam nebude mít ani jednu korunu na to, aby jsem tam mohl něco koupit. Výborně, samozřejmě, že tam bude had. Jet. Pff. Já. Víte co? Je to první level, zkusíme to ukrást. Je to první level teprve, takže nás to nemůže nějak úplně extrémně stát život. Ano, nevím, jak ty lidi kradou, to fakt nepochopím. Prostě někdo může něco vzít a prostě to vzít z toho obchodu, protože to podle mě nejde. Výborně, takže tady opět můžu získat jetpack a já se prostě, já to prostě neodolám. Ale tamhle je ten mamut. Ten mamut mě poměrně štve. Jenomže já ty bomby potřebuju, já bez těch bomb nemůžu žít. OK, ty mě taky štveš tady ty yeti, ale nebudu si nalhávat, že ne. To už by tě mělo zabít, ale teďko ne. Jo, dobrý. Takže yeti je mrtvej. Ovšem není mrtvá tamhle ta věc, která je tamhle. Chce položit jednu bombu, oběhnout pryč od tady těch růžových hnusných věcí. Kam to až sakra běží? Já mám také velké nutkání zabít tady tu trampolínu, protože vím, že ta trampolína určitě zabije. Na druhou stranu, když nad tím tak přemýšlím, tak mě tady zabije potom tamhle ta věžička. A já bych řekl, že asi možná nebude úplně nejklidnější se pokusit o tu trampolínu. Ano, takže si level to odrazilo zpátky, to se mi nepodařilo, musíme si nějak načasovat ten hot. Dobře, tohle se mi nepodařilo vůbec, ale máme poslední bombu, takže to musí být dokonalý hot. Hot, dokonalý hot. Dobře, tak to hod nevyšel, ale aspoň zničíme ty silová pole, teda aspoň skoro všechny. Vypadá, že pak nezískáme, máme nula bomb a tím pádem asi můžeme teď se rozeběhnout pryč. Nějak, nevím teda jak, protože za chvilku určitě přijde duch a to nebude úplně hezké. Ano, když to tady dostanu damage, spadnu tady dolů a dostanu další damage a ta piraně mě asi rozkouše na kusy, že jo? Ne, ona se zabila sama, to je dobře. Boď bomby. Kamera, opravdu mi teď dáte kameru. Vypadá to, že robot bude trochu obtížnější, že jsem původně čekal, teda. On je tady. Vážně. No dneska se mi opravdu velice daří v této hře. Jeden lepší run než druhý. A to nevadí, protože stačí nám jeden, když se dostaneme do té lodi. Potom teda sebereme robota a prostě kašleme na všechno a zmizíme od tamtuť. No nezmizíme, prostě asi umřeme, ale hlavně se tam dostat, to je ten základ, který mě zajímá, o který tady celou dobu běží. OK, tohle bylo hodně akční. A taky se prokázalo, že opravdu mi ta hra velice jde. Ne, no dobře, tohle bylo taky těsné. Tak, to jsem přesně chtěl, doufám teda, že dobrý, hele, výborně, tohle byl perfektní hot. A mám teda 5 životů, jak říkám, v jednoduchých je to prakticky k ničemu, protože tam můžete spadnout úplně kdekoliv a prostě umřít. Tady by mohly být bomby, nebo brokovnice v nejlepším případě, spring shoes taky dobré. Mohl by to být lepší, ale nebudu se stěžovat, protože spring shoes tam určitě taky pomůžou, snad teda. Tady tohleto, tohoto je velice, velice zajímavá pasáž, kde je spousta hovadin, která mě můžou zabít. Ne, uteč odsud, pryč, dobře, děkuji ti. Nezdám mi objevit tajemných jeskyň. Tady to seberu, protože proč sakra ne, když to tady je, tak proč toho nevyužít. Seber tu bednu, tak. Více bomb a kdybych použil bombu sem, tak by to mohlo obouchnout tu bednu, že jo. Jo, výborně, můj plán vyšel přesně.
a dokonce více LAN, takže zatím nám to všechno jde tak, jak jsem chtěl. Na druhou stranu, ještě nevíme, kde je exit. Už víme, kde je exit. Je u něj ale Yeti, což mě velice děsí, abych řekl pravdu. Ale nemělo by, protože očividně umím zabíjet Yeti je, když se mi chce. Teda mě se chce vždycky, ale prostě když mám štěstí, by se to spíše říct. To by možná takové lepší, více přesné, přesnější, ano, to je správně česky, to si přesně slovo, které jsem teď hledal asi tak 2 minuty. Nevadí, ty mě šleš, ufo, ty taky, Yeti. Tam je na mě nešle, protože to už vybouchla. Výborně, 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 další bedna, která může se záhat na tajemství více LAN a tady. Tady by to taky mohlo být velice pěkné, je to, povídám, je to velké překvapení, je to více LAN, máme 12 LAN. Těžko říct, jestli nám nějak pomůžu, ale kdo ví, třeba se najde nějaký místo, kde budu extrémně potřebná. Protože tohle už bude poslední level ledových jeskyň, tady už bude ta neledová loď, ale mateřská loď, možná. Možná, ano. Opět je tady teda. Já nevím, jestli se do ní můžeme probourat, nevím, jestli to je nezničitelné nebo ne. Já myslím, že víte co, asi za pokusnit se nedáme na druhou stranu, že jo? Výborně, ale ještě by se musel zabít tady to UFO, to bude cíl číslo 1. Dobrý, cíl číslo 1 byl právě splněný. Teď už se můžeme pokusit, jestli to funguje nebo ne, podle mě možná. A očividně... Ano, funguje to. Takže víte co, kašlu na všechno, prostě se tam probůrám, protože se mi nechce nějak zbytečně se pokoušet to nějak obcházet složitě. Tam ta dvě UFA mě štvou extrémně způsobem, mě nevíte jak moc. Ne, dobrý, jo, jedno jsem zabil, to je velice, velice potřebné. Tak vždycky takhle jdeš přímo do náruče smrti. To je druhé tam ale furt je. Tak to jsem přesně chtěl a samozřejmě tam opět neskočím, počkej, možná já mám sprinču, takže možná, že ne, neskočím tam samozřejmě. Musím spouštět ještě jedno lano. Dobře, dobře stravená 3 lana, ale dobrý, to UFO se dostalo tam a jsme tady po třetí, myslím, že. V mé historii, opět v mateřské lodi. 3 lana, víš co, já ti je dám. Proč sakra ne, pak nás teda čeká extrémní obtížný úkol, aby jsme odemkli teda tu zkratku. A myslím, že ten úkol asi v životě nezvládnu, ale to je jedno. Teďkon, musíme si dát velký pozor a soustředit se pouze na to nalézt tu věc. OK, tady jsou všude ty prošlíky, to mě strašně štve. Všude jsou ty trampolíny, to je to nejhorší na tom. Tady dole pod náma nic není, takže to musí být směrem nahoru. UFO. Au. Nevadí, uteč odsuď, než tě zabije. Zabij ho, dobře, tak ne, jak myslíš? Tak půjdeme tudy, sebereme další dlano, protože tohle je výhoda mít teda více LAN. Kde je ta věc? Tale ne. Dobrý. Ta věc zmizela, mi právě sočí. Tamhle je nahoře. No to nebude úplně jednoduché, abych řekl pravdu. No myslím, že to bude velice složité. Abych byl úplně celá upřímný. Ty pojď sem, UFO. Pojď sem. Švihnout a zmizel odsud, než tě zabije. Jdeme tudy. Tak, výborně. Teďkon tady, nahoru. A jsme tady u toho. Ale... Bude nás tady vystřelovat tam ta blbost, jak vidím. Epická bomba nevyšla. Hlavně, aby se nestalo to, co minule. Teď se musím dostat nějak tam, ale to už bude trochu namáhavější. Jak se tam dostat přes ty silná pole? Rozhodně tak, že zabijeme tady ty UFA, to bude možná úplně nejlepší. Teď máme čas, teď tam musíme prostě proskočit rychle. Ty umři. Tak, správně. Nebo kdybych sem dal bombu, jenomže já myslím, že by se tam bomba určitě nepovedla, že jo? Proskoč skrz. Je to tam? Dobrý, máme robota, dobrý, takže náš cíl splněn. Osud se asi nedostaneme, ano, to mi bylo úplně jasné, že osud nedostaneme. Ale hlavní cíl naší části je dokončený. Teďkon tedy. Nevím, máme ji ukončit nebo ne. Je co, dáme ještě jeden run, pro jistotu dáme hezky od začátku a prostě se pokusíme dostat si Kolmekovi a zabít ho. Jenom tak, pro zábavu, tohle možná bude trochu delší část, pokusíme teda podařit dostat si Kolmekovi a neumří během 10 vteřin. Ale podstatné je, že konečně máme dostupného robota, takže máme všechny postavy, které jsem chtěl, což to vždycky znamená, že nyní už nám nic nebrání v tom dostat se do pekla, jenomže předtím, než se tam dostaneme, bych asi chtěl udělat ještě jednu věc, a to odemknout zkratku do chrámu. Aby jsme, OK, tak tohle to je hodně, hodně velké štěstí. Aby jsme odemkli zkrátku do chrámu, tak potřebujeme jednu věc. Donést klíč k tomu, tamtomu tuneláři. Pamatujete si, jaký klíč? A ano, ten klíč k Jedi. Přesně ten klíč musíme donést až do na konce sledových jeskyň. Což nebude úplně jednoduché, takže kde pak ho máme? Tady asi nebude na tom prvním patře, jak vidím.
Nevadí, jetpack nám určitě v tom pomůže extrémně. To znamená, že se nám to podaří, ale já doufám teda, že ano. Ty umři, výborně, správně. Tady nic. Ty zhyň a doufám teda, že... No, samozřejmě, že tam bude nepřítel, protože by to asi nebyla podle hry sranda. To se zatím seberu. Hlavně ho dnes je minout. Tady nám nic nehrozí, protože by se ten čip zasekl v té pavučině, což se právě teď stalo. Spanky, já tě vemu, protože mám jenom 3 životy a já chci mít 4 životy aspoň. Myslím si, že jsem ho zabil, ale díky bohu ho to jenom odhodilo pryč, ta tlaková vlna. Takže stále v bezpečí. A je stále v pohodě, jako my, stejně, všichni jsme v pohodě. A hlavně máme jetpack pro něm patře. To by nám mělo opravdu hodně pomoct. Takže kupuju si tady Spike Shoes, ty nám taky můžou pomoct opravdu extrémně. A budeme stále hledat u Jedi, jakož bez klíče jsme ztraceni. A nemůžeme splnit naší misi. Tedy dones tam ten klíč. Což je teda poslední věc, kterou teda chce tunelář, pak máme odemčené všechny zkratky a můžeme tady pracovat na samotné cestě do pekla. To bude taky zlatý hřeb tady té série. Takže co je tady nahoře, je tam klíč? Není tam klíč, takže tam tudy ne, takže pojďme tudy. Ani bedna tam teda nebyla, takže klíč může být teda až na třetím patře. Může být, neznamená, že tam bude. Ovšem tady bude asi někde prodavač. Ne, já jsem vlastně, on je úplně nahoře vlastně neprodavač. Což znamená, že tohoto můžu klidně vzít a nic se mi nestane. Teda nemělo by se mi nic stát, pokud budu strašně šikovný. Což jsem byl teda. A tady dalších 5000 do naší kapsy. Tady můžu splatit tu 500 a proč také si to neprozkoumat tady. Víc peněz se bude vždycky hodit. To už je všechno, asi vypadá to, že ano, takže vzhůru do třetího patra. Zatím se nám daří velice dobře, teda bych řekl. Máme 15 100 dolarů. To není potřebné. Potřebné je to, že máme jetpack. To je to nejdůležitější. Takže pak je tady u Jedi. Tady ne. Tady taky ne. Naštěstí je tady Spunky, který by se mi taky hodil. Proč chodím takhle po žebřících, nevím. Prostě stíla zvyku. Vícelance bude taky určitě. No, co mého vícelance nebude hodit. Vícelance je úplně blbost, protože na co když máme jetpack, že jo? Ok, hlavně se nezabít, nebo nenechat se aspoň přizabít od toho netopíra, nebo od tohletoho hada. Ten by nám mohl klidně uškodit nějaký damage, ale naštěstí tentokrát ne. Kompas se bude hodit extrémně, obzvlášť na ledových jeskyních s jetpackem. To je velice silné kombo, možná nejsilnější, které můžete získat na ledových jeskyních. Ty umři, ty pojď se mnou, tady by nás to nemělo zabít, což je dobře, tady je tedy exit a zároveň také obchod, kde bych nechtěl nic, díky bohu, že jsem držel Spunky, bych dostal 2 zásahy, naštěstí také ani jeden. Boomerang, jestli si boomerang nebo ne, víte co, stojí strašně málo, já si ho vezmu, když je tak levný, tak můžu si ho vzít. Jenže poměrně špatné je to, že nikde se neviděl u Jedi, ale tady taky nikde není, že ne. Víte co, já si pro jistotu ještě ten level nějak projedu trochu, protože za pokus nic nedáme, že jo. Radši si být úplně jistý, že tam není, než potom litovat, že jsem ho nevzal s jetpackem na svých zádech. Pro mě, velice profesionálně jsem to provedl, není. Ne, tady určitě už ani není, podle mě. Tady prostě nebude. Pokud tady nejsem úplný idiot, což bych teda neměl být, protože opravdu tady není prostě. Prostě tady není, bude tady doufám na posledním levelu, pokud ne, tak smůla velká a budeme muset zrestartovat tenhle run. A asi ukončit epizodu. No, my mohli bychom se prostě dostat Kolmekovi bez ničeho. Ale bych hrozně rád splnil tady tu zkratku. Je tady hodně beden, ale to je docela dobré. Vím, že ty bedny dávají víc lan, aby prostě nás teda dokázala co nejvíce naštvat. Protože lana nám jsou úplně totálně k ničemu. Tohle to tam. Oltář je úplně perfektní, ale. Jak už tam můžeme dostat ještě něco jiného než náš jetpack. Hlavně ne Climbing Gloves. Climbing Gloves jsou úplně nejhorší, co by se mohli dostat, protože jetpack Climbing Gloves to je recept na katastrofu. Padák, no ten mi nám určitě taky pomůže, když mohl by, kdybych byl absolutně nešikovný s jetpackem. No tak, výborně, konečně. Více bomb, no to je konečně, co se nám může pomoct. Tam je Spunky, jenomže, naproti tomu, že tam je. Já bych docela rád získal především to u Jedi, které je tady, výborně, je tady na tomhle levelu, takže pohoda. Teď se cítím mnohem lépe, už nejsem takový nějak vystresovaný, takže můžeme teda jít pro Spunkyho a obětovat ho na oltáři, což by nám měl hodit nějaký dobrý item. Potřebujeme na to jenom jednu bombu, takže se ani nemusím tvářit nějak, že by to byla nějaká ztráta bomb. Tak, to by nám mělo porazit cestu, což také udělalo, bacha na toho netopíra, na to si trošku vyjedu, aby nám nezpůsobil nějaký extrémní super damage, výborně, samozřejmě zase jako v té, víš co, kašlu na tebe, nebudu tě riskovat, jenom kvůli tomu, aby mě zranil netopír,
a radši půjdu dál, najít ten klíč, protože bedna je sice hezká, ale je nám momentálně totálně k ničemu. Tady je ten klíč, tady je ten klíč, takže tady je ten klíč. Musíme nyní přesunout odsud až na konec ledových jeskyně do chrámu. To nebude vůbec jednoduché, abych řekl pravdu. A jdeme tedy na to. První level s klíčem dokončený. A jsme tedy v džungli. Takže zbývá nám celkem ne 4, ale 8 levelů nám zbývá. Já bych řekl, že bychom to měli prostě jenom proběhnout a ničím se nezabývat. Pitomé opice. Proletě, a hlavně mě neodhoď. Ona mě odhodila na bodláky. Prostě, jak říkám, ta hra nikdy neudělá to, co chcete. Prostě vždycky vás musí nějak potopit a to je to, co na ní všichni milujeme. Dámy a pánové, doufám, že jste užili tuto část hry Spelunky, naší krásné série na hru Spelunky. Ale jsme se robota, za kterou budeme samozřejmě hrát v příští části, kde se budeme stále snažit dostat klíč z dolových jeskyní, ale z dolů. Nakonec z dolových jeskyní. Já doufám, že si i tuto část užijete, stejně jako tuhle. A pokud se vám teda líbila, tak jděte palec nahoru samozřejmě jako vždycky. A já bych se sám prostě rozloučil s vámi. Hej panet, a uvidíme se u nějakého mého dalšího gameplay videa.